Gábi, koukej. Ale ještě ji nech tam chvíli. Pojď sem blíž. Dobrý? Co, Pipi? Pojď si po bazénu. No choď po bazénu, ne? Jak je malá. Ale nesmí se to Slávka vytlačit. Au. Jdeš ven. Nechceš jít ven. Ne. Co je, Katko? Ne, nesedej. Jedu, nahrajeme. Nahrává video. Teď nahrávám video. No, Gábi, no cachtej se pořádně, ne? Říkej, spadla víčka do kafíčka, udělala balec. No, a jdi do prostřed bazénu, jdi. No. Hezký barák. Celý vezmem. Krásnou travičku. To ne. Tak. Tak. Takhle vezmeme ten. Trampolínu. Takhle baráček. A holku. Jo, je ti zima? Ne. Najdu vám. Chceš být v bazénu, viď? Taky se. Gábčo. Tak. No cákej se, cákej. Pěkně. Tam máme. Podívej, jak to taky. Ještě. Ještě. Co? Ještě. Chceš jít ven, Gábi? Ne. No, vidíš. Co to máš? Jo, ale dlouho si nahrává to video. Tělo, půjdu s vám. Pojď, Gabčo, nebo mrzneš. No, já ne. Pojď, nebo chloupka, nastydneš. Ne. Tak se s ním měl chloupka. Stůj, posem. Posem. Pojďím se. No boj. Ukaž mi stáne. Pojď, nebo se celá klepeš. Jsi úplně modrá, pojď ven. Ale ne. Jdu. No, to je taková malinká návečka, tam bude od toho. Ale nechceš jí nahrávat chvíli? Katko. Chodí nahrávat. Mami. Drží takhle. No, ono se úplně klepe. Drž to, ať jí jde vidět, ale. Musíš chodit, aby si se zahřála. Musíš, holka, chodit. Kačím se, táto. Musíš chodit. Ven. Pojď už ven, nebo ona se klepe jak osika. Jdeme ven. Dělej, nebo se klepeš.
Když ještě zima, Nejde. ale jdeme. A kam jdem? No vylez. Ne. Jsem připlet čmelák, vidíš to? No choď, musíš chodit, ať se zahřeješ. No. Tak. Chodím. Já chci skákat a tam povím. Mám tě vytáhnout. Jo, já se Pojď sem na chvíli, já ji vytáhnu. Já se No, tady tam dostal letadlo. povím. Tak počkáme, jo? Vytáhnu tě A tam povím. na trampolínu, jo? Jo. Tak jo. A slyšíš se? Jo. Jo. Nebojím, ale bojím. Já jsem o ty papoví. Jo. Vytáhni mě. Jak tě vytáhnu, kam to postavím? Já nevím. Tady na krabičku. To neboj, to krabička. Neboj. No, Gabčo, a už jsi hotová. Dáte si koupit barák a velký bazén. Ale tam se budu bavit. Bát, jo. Neboj, to máš, že tam čvakta. Tam čvakta. Musí tam Ususte, já nemám hledem do milosti. Ty brdo. No já ne. Nejdeš, tak budeš tady sama, jo. Tady máme ty trampoliny. Skočíš do trampolíny, jo? Skákat tam. Tak dobře, no. 35. No, ale máme ještě Katku nahrávat. Já jsem to nějaký to, ale je to lepší než kupovat tady v krámě. 75 korun krabička cigaret. To nestíháš, máš 150 korun dvě krabičky.